секунду. Ну, зачало. У нové videjka zase s Lukpem a Matějem jako MP3, která je věca. On do prváku, já tady něco trošku posunu tvý návisky, abych mohla udělat to osobní trať, OK? OK. Jedna otázka. No, povídej. Kolik dílů dneska jdete natáčet? Záleží, kolik bude časů. No tak já to natáčím, abych to nemusel renderovat celý den. No ale když to budeš celkově, tak to budeš renderovat celý den, ty. No jo, ale... Nebude... Alespoň se mi to bude po částích renderovat. Jo. Nice, a můj vlak pro ropu už právě dojel a všechno vyložil. Hele, a to jídlo je strašně moc u té chemičky. Jo, já jsem teďka tam koupal dvě nový auta na jílo. Hej, jo, to jílo, já jsem to... Trošku špatně přečetl, no, chva. Jo, klidu. Doufám, že to nějak budu zvládat, já tady ještě postavím radši druhou zastávku. Tak. Jo, to já stavím právě... poblíž ještě novou část trati. Mohl bych tě poprosit do prváku? Kdyby by si mohl u té dílny mi napojit tu trať. Jo. Počkej, bych musel ještě překvapit. Můžu se, no, tak díky. Tady to už udělám já. Že od co to přenese? Tohle je sem. Tohle je jenom tam, což je dobrý. Tak, nice. Tady. A. To nechám takto. Tak snad to bude fungovat. A jo, mělo by. Jo, bude to fungovat. Já tady během toho. Během toho i dávám na YouTube video, jak jsme hráli včera. OK. Jak mě musí mít rádi, abych jim mohl zničit budovu? Nevím. Průměrné třeba. Tak. Průměrné asi. No tak tam mají bude v Ořechově a já potřebuju jim zničit jednu budovu. Ah! No super, teďka jsem to zalesnil jako v prelese. Kde jsi to udělal? Ořechov. Snažím se zničit tu ten golfový, toto golfový hřiště. To je skoro fotbalové. Od kdy se hraje golf na fotbalové hřiště? No tak mi to zjistilo. Po, řekni mě to, jak se hraje golf na fotbalové hřiště. Mě to hrozně zajímá. Protože vezmeš si přece míček, kopačák a kopíš do toho míčku a budeš doufat, jakmile by se trefilo do brámky. Jo. Dobrý. Úplně nový sport. Zajímavé. Já si teda koupím nový vlak tady na tu tvoji trať. Co pak bychom mohli koupit tentokrát?
popíme krásnou soupravu. Musím no stejně ji uvidím, tak. Kovalovec řekl. Tak teďka vyjíždí z depa u té rafinérky. Jaká klasika? Klasika. Odsud s klasikami. Jo. A jak vidím, tak to začínáš tam, kde ještě jsem začal s tou svou desítkou. No, tak jako určitě jsem... Já pak toho kocoura zruším a hodím tam veselou krávu, až bude, protože to je pak krásný, když je veselá kráva s vafíkama. To je ještě větší klasika. Já no. A krásnější. Jo, to si pamatuju, když jsem byl malej, tak to jezdilo tady u nás furt, ale pak to nahradili Regíny, bohužel. Jo. U nás na Slovensku ani jedno nemáme, ani krávy, ani regionový. Prostě ani... Máte 810. No, ani to vlastně nemáme, my máme rekonštrukciu na 812. Ale vypadá to úplně jako 810. Fakt, já jsem si myslel několikrát, že to je 810. Ono houby. No, keď sa pozrieš zblízka, tak tam uvidíš, že je tam 812 napísané, alebo 811. No jo, ale my jsme vždycky pouze s rodičema projížděli kolem toho depa, kde byla. No? Ta bude konstrukce regi. Ta ne, regionové, ale 812. Ale vůbec se naše 812 nepodobají na ty esmeraldy, čo máte vy v Česku. Jo. A zase tam máte více lokálek, než tady u nás v Česku. No, to je možné. Já jsem na Slovensku v životě nebyl, takže to nemůžu porovnat. Já jo. Já jsem byl v Česku iba raz. Já taky, ale krát, že na Slovensku. Mm-hmm. Já jsem mám Čierny Valga. Já jsem byl v Prahe. Já taky, ale pouze jednou. Já v Praze zůstal každý rok, protože tam mám rodinu. A já v Česku nemám žádnou rodinu. Aha. A jsme na Slovensku. Ale táta žil za Československa, takže tam zajíždí jenom kvůli tomu, že jsme bývali Československa. Tak, nás tam hlavně vzal kvůli tomu. Aha. Ale si pamätám, keď sme sa pred chvíľou bavili o tých 810-kách a tak, takže keď sme išli rýchlikom, že sme sa pohýnali z jednej stanice a zrovna tam bola regionová a nás predbehla. Takže odchádzali sme na tú stanice a ona nás normálne predbehla. No, 814-ka. Jo, 814-ka. A tak to bolo asi aj spôsobené tým, že ona je ľahšia, hej? Že my sme mali ťažký rýchlik. Ale tak zase on má aj slabší motor, čiže ale... Ale proste rýchlejší, má rýchlejší rozjazd než ten náš rýchlik. Mala. A kolik měla vozu? Měla pouze ten zadní vůz, nebo měla jeden ten uprostřed? Duo. Jo, regionová duo. Jo, sudíš, že máš Tarenc, budeme moci koupit 810. Ta 814, sorry.
A, furt si to pletu, sakra. Já tomu no, radši neříkám. Já tomu spíš říkám přes dívkama. A já většinou hovorím rušně alebo súpravy přes dívky. A keď z mojich kamarátov to nikto skoro nerozumie, čiže to je jedno. Hele, kde máme, no, kde máme nějakou tu oblékárnu, co potřebuje tu vlnu? Já to mám tady u sebe, ale nemám tam nádraží. Už to je 3000 krabic zboží. No, tak to přiliť. Já teď jenom zjistit, co jsou zboží. Jo, tady ta 14 vozí zboží. Jo, já tam mám určitě málo aut. No. 4 auta. Začítají zastávku. Ako ja na svojich mapách, teda okrem, čo nepočítam tu, čo natáčam, hej, čo tam mám to uhlie, v okolí Liptovského Mikuláša, ak ste videli moje videa z OpenTTV. Nevideli. Ja ne. No tak inakšie ja nákladiaky nepoužívam, lebo to prerába proste, hej. No jo, ale niekdy to je potreba. No hej, že niekedy je to lepšie než tým vlakom, ale... No, na začiatok určite no, niekedy. Ale hlavne záleží, aký ty grafiky hraješ. No, co si teda sa více vyplatí. No, spíše sa vyplatí skoro na stejno. Áno, ja to čo natáčam, tak to sú CZTR. Vím, videl som. A mám tam aj pôvodný priemysel, nemám tam FIRS, alebo... Aký ešte jo. Je? Ty viem, že je. A zanedlho bude, no snad zanedlho bude aj CZTR. Ale najradšej mám, že keď už máte úplne že mega spoločnosť a už máte také koridory a tak, a sledovať tam proste tú prevádzku, že ako tam jazdia tie vlaky, to ma tak baví, ukľudňuje. Jo. Máš pravdu. Jo, no. Jenom do praváku, mal by si prosím tě postavit aspoň jeden peron u babic u Rosic. Jo, mohl bych. Díky. A tam postavím protože... asi... Jo, pořádně. Protože si bych toho rád pokračoval. Já to postavím trošku dál ode města, ale udělám tam autobusy. OK. Máš to tam? Píše nápadný. Jo. A to je ten autobus. Totiž, víš jak, je celkem dost ovčí farem. Kde? Ten u té mé lokálky. Aha. Takže chceš, abych ti tam postavila i nákladový terminál? Nebo prostě nákladovou rampu? No, tam jo, a ještě napojit. Jo, a já to tady napojím na tuhle trať, kde jezdí ta ropa. Jo. Jo, já mám tady musím oddělat tady ty semafory. Tam návěsky. Já vím, mě to píše, je nutné odstranit semafor, tak proto jsem to se přeřekl. Jo, to mě hodně štve. Jo. No, pre lajka, ktorý sa v tom nevyzná, tak to je semafor. Jo, no. Jo. A my nejsme žádní lajdáci. Hej, my sme znalci. Já budu muset prodloužit ten můj vlak na ten kov.
OK. Kdyby si někde potřeboval zemědělské nebo strojírenské potřeby, tak to tady můžeš z Kovalovic výši navozit. OK, já zatím to nepotřebuji. To nepotřebuju. Jasný. Pohodě, jenom říkám, že kdyby jsi chtěl, tak můžeš. OK. Já tady koupím další vagóny na kov. Můžu dělat nějakou směsku, si říkám. No, třeba takovouhle soupravičku. Ale prodloužit perony. Jo, jestli chceš, tak můžeš odvážet tu vlnu z té blíž stanice, jestli chceš. Nebo od té dál, je to jedno. Počkej, já jsem tě neposlouchal. Jestli chceš, a i ty odvážet tu vlnu. Zatím nám. Jsem udělal takovou směsku, ten vlak. Tam má jak plošiny, nějaké tak klasické vagóny. No, uvidím. Jak to bude celkově vydělávat, či ne? Já na tu vlnu asi šipnu zamru s nějakýma tím možno tak nejlehčíma vozama. Jo. Tady máš, tady vidím, že máš jeden ovčín a tady druhý. OK. Já asi plánuji rozjet tady mlíko, takže to už ve koleji těch babic. V těch babicích mě asi taky nebudou mít rádi úplně. OK. To bude něco jak ta Opava, jak se pamatuješ. Jo! To ty máš nějaký ty videjka. Jo. A ještě k tomu, že jako tě mají alebo nemají rádi, že čo si viete rozkliknout, že miestna správa, čo vám ukazuje, že jaké máte hodnotenie. No jo, ale já to ukazuje aj barevně, že červená je nejhorší, oranžová je OK, a zelená je vynikající. Hej, iba že na mobile nič také nemám. Čiže jediné, kdo to viem zistit, je, že... Normálně na mobile si můžeš stáhnout ty GRPP. Aha. Google nebo potom Apple. Ako k tomu myslím, že asi jediné můžem zjistit, že jako mají alebo nemají radi, že si pozriem do toho zoznamu miest a tam podle toho smajlíka, že jaké je farby. Já navíc my tu ještě máme plan list. No to nevím, co už asi naplánovat nějakou tu elektrifikaci, nějakou tu trať, která by mohla být elektrifikovaná. Střídavý nebo jednosměr? Střídavý nebo střídavý. Tak já už chci končit. Jo, já to zaplánuju.